Laksejské vodní kolo z 19. století sloužilo k čerpání vody z dolů. Příjezd bateriové lokomotivy. Příjezd parního vláčku. Příjezd parního vláčku do tunelu pod tělesem elektrické tramvaje. Parní lokomotivy jsou repliky z roku 2004. Kropení tratě vodou. Přikládání do parní lokomotivy. Pohled vláč. You've got to look out the clues, that's your job.